Ještě v březnu vypadala ulice Josefa Hofmanna takto. Od soboty 6. května budou moci návštěvníci hotelu Hofmann i EUC kliniky Kladno opět využívat ulici k parkování. Výsledkem celkové rekonstrukce za bezmála 4 miliony korun jsou nové chodníky, včetně bezbariérových nájezdů, i nový povrch silnice. Ulice je pojmenována po rakouském architektovi Josefu Hofmannovi, který je autorem jedné z nejcennějších památek města Kladna, budovy dnešního hotelu Hofmann, dříve domů hostů Hutí Poldy. Rekonstrukci uvítala i manažérka hotelu Irina Mrázová. Jsme děsně rádi, že konečně po dlouhé době proběhla rekonstrukce vozovky. Zachovali nám i starý vzhled chodníků s těma kočičíma hlavama a jsme spokojeni tím stavem, ale fakt velice dobrá práce včas, což je teda není až tak všude ve městech. Jsme rádi, že rekonstrukce byla dokončena v řádném termínu a silnice nám bude dobře a dlouho sloužit.